Třetí červnovou neděli se členové klubu Generali, ale samozřejmě nejen oni, mohli zapojit do již 4. ročníku turistického projektu Eurorando. Ten letošní je tematicky zaměřen na energii a svým významem a akcemi patří do stejnojmenného celoevropského setkání turistů. A právě piknik v botanické zahradě byl jedinečnou možností, jak si pěkně protáhnout nohy a navíc se dozvědět spoustu zajímavých informací. Pro pěší turisty bylo připraveno 8 tras s délkou v rozmezí 4 a 25 kilometrů. A milým bonusem byla možnost se na některé z nich vypravit s kočárkem. Jedním z nejatraktivnějších bodů nedělního programu byla možnost na vlastní kůži, respektive chodidla, vyzkoušet i turistiku na boso. Vše samozřejmě po krátké, odborné instruktáži. Všechny cesty tentokrát nevedly do Říma, ale do ornamentální zahrady na sekvojové louce. Tady se mohli návštěvníci vlnit v rytmu písniček hudebníků z Neverly Brothers a Třehusku. Děti pak ke zdravému pohybu inspirovala taneční vystoupení skupiny Hortenzie a aerobik sportklubu Kladno. Nechyběl ani stánek pojišťovny Generali, jakožto jednoho z partnerů celé akce. Pokud jste chtěli účelně vyplnit čas během čekání na svezení v našem otočném simulátoru, byla pro vás připravena pestrá nabídka pojištění. Na nic nečekejte ani vy a pojistěte se před sezónou letních výletů a dovolených.